bude 18. hodina, je neděle 3. srpna 2014 a poprvé v historii startuje velká cena tady ve Stuchovicím areálu. Budeme sledovat 6. velkou cenu 13. ročníku českého suchového poháru. Kovišty, zahajovací pozice na hradní části vyšší Stuchovické velké ceny Almáčo a Daniel Kuleščenko. Oni první dvojí základní parku, kde už stanovený časná hodnotu 98 sekund. A reprezentují jezdecký klub Prevalen. Almáčo, Holští, po Akorádo 1, Matka, po Rodimem. Zahajovací hodně cíly v čase 120,13 sekundy, celkem mají na svém kontě 26 bez bodů. Jak jsem říkal, na tohle čas toho kontaktu je 98 sekund. Startovní pořadí vám patří dvojici, která hájí barvy stáje Bohuslava Podhradského, Karla Gotla a Ladislav Arjen.
Čas je ve dvojce sportovníka 31 sekundy, celkem 33 trestních bodů. Reportáž Slovenské Aragon, Brásenze, Stanislava Marianke. Třetí dvojce ze startu ministry reprezentuje zdaň Audit v ulice. Budeme se tam bojit i sám, sám tak je tedy Pařenica. Takže může, který aktuálně figuruje na čtvrté místě, protože ho ochraní této extralitní parkourového skákání. A má to se poměrně bavit tabu, to znamená jako špička, která má 35 je ona rozsáhá. Sada sám, Krista Plemene ve Slovensku republiky po Corrado 2, Marka po Alcatraz. Takže ještě dva za čas, takže tedy 6 trestních bodů na kontě této dvojice. Je to samozřejmě o velký plus prozatím nejlepší výsledek na se dostávajícího budou dnešní velké ceny. Pojďme dál. Na první pohledí 4 proti dvojici, která reprezentuje vědecký oddíl Slaní Lisa a Jiří Papoušek. Lisa Lisa je příslušující plemene Českých republik po Labadero, Matka po Petri 1068. Když Papouček podobal pohledných třikrát, protože se zrovně na kvěci podobného pohledu, dokonce jedný pohledu vyhrává to úplně v tom pohledu, ale s nepohledu to na rukách. Která popisuje dvojici 40 body, což je 96-83.
po dokončení podobně se stavit na parkouru mění délku dráhy základní části vyšší ceny. Na 640 metrů tím pádem se vidí stanovený čas na hodnotu 103 sekund. A to znamená, že se nám samozřejmě změní i výsledky. Znamená to, že Josef Pařenica a Sarah Sam mají 5 trestních odvodů, který čas byl 132. Daniel Voščenko a Almáčov mají 24 trestních bodů, Aragon 2 a Ladislav Arjen, těm zůstává 32. No a za malou chvíli, jak tohle bude se stavená časomíra, tak to je dvojice, která v celou 2014 reprezentuje Czech Equestrian Team Akováro a Aleš Opatrný. Akováro od nebo zpívala Akonetko 1, Marka Polka má C. Aleš Ryšního Čepřeně má na podě, jak to zmiňovali rozhovoru, Akováro za Míro, dnes tedy se rozhoduje po pohárovému Akováro. Jezdecká jednička Aleš Opatrný potvrdila svou výkonnou prestižní výkonem v základní části dnešní velké ceny. Má tedy jistotu finálové účasti, čas byl 94 sekundy. Jsme u 6. dvojice ve startovní listiny a reprezentuje jezdeckou společnost Tampal Kokoriko a Sandra Tomagesová. Kokoriko je příslušník od Hemlického komponentu Kolandr, Kotka, Popel, As.
Vystartovali jste boj Kokoliko a Sandra Tomajnesová, jejich čas je 119.34, celkem mají na svém porti tedy 32. 33 bezkých bodů. A pojďme dál, budeme se vědět sedmé bojící do startovní listiny. Ta reprezentuje sportovní stáj kolem Per 1 a Jakub Novotný. Per 1, příslušníkem Kleveme, čistý tepovrný po předcvik 16.64, matka po Ano. Soběrnou bojící, která na letošním antickém mistrovství obsadila 10. místo. To bude asi pokudnou okolo, že nicméně dvojice má do základní kladu ruční ze své body a čas 95-39. To by mi bude tím uskouzovat na tři dvojice Lantendorf S a Jiří Lučák. Reprezentují Plzeňskou vytvěstvou stále Štajnera. Lantendorf S rvala plzeňského chodu po Lantendorf matka po Floria. A na mistrovství obsadil 8. místo, ale s Kasalovou S, když si po jedné chybě první, respektive Kortubea, ve druhém kola užili bezchybné třetí kola mistrovské soutěže. Riko S. Já jsem přehodil paměť.
A Jan Štěpina, která základní fakultu byla na trát, takže mají na svém fotce 8 trestních bodů a čas byl 94-60. Na to bude stačit na dnešní finálovou výsledku, která otázka, budeme znát odpověď v závodě za odmínky. Protože do toho když je stoupila 10. a mluvíte s Vartou Ministrina, jak jsem říkal v úvodu, celkem finále představí 36. To 10. odmínky je Kostefen a Bakalář Tomáš Mínek, tedy dvojice reprezentující stále a dvojice startující s podporou města Hradec Králové. Kostefen, slovenský nepovolní od Silvio Hrvátka o časa. Bohužel dvojice doručená pro pána, který vyšel z Zeta a Patrna číslo 1, patřil, jak říká, mezi ty cvičí, kdy oba kteři jsou bez následků a poměrně v klidu a v pohodě. Možná pohled kritickou důmou, jestli se odchází arény na opratovště. To je už všechny informace pro dalšího jezdce, který si myslel, že má ještě minimálně chvilku času a bohužel je to jinak. Gudel a Lumíka Dorek, dvojice, která hájí barvy sportovního klubu Věšky Půlho Amerika. Gudel je hranická pista po Kudmen, matka po Grand Darkon. Ludvík Jandourek aktuálně figuruje na 8. místě průběžného pořadí čistého pakovaného poháru, kdy největší a podobný cuděl bral na i zahajovací velké tyde. Tam se připsal 10 bodů, no a potom 7 si připsal Petrovišvi. Aktuálně
je to pořadí na sedmé místo průběžného pořadí. Kaláta a Zdeněk Hruška. Startovní pořadí 12 patří dvojici, která reprezentuje jezdecký klub profesorky Magdaleny Hrabákové. Dvojici, která má, říkají na své pažbě, zábezy za účasti několika pohárek národů. A jak jste říkali, na pohodu se soutěží, tak je to dvojice, která odcestuje do Bratislavy, pravda, v roli náhradníků pro páteční pohár národů. Kaláta, hořícká kresna po Kalátu, Panka po Akor 2. Uvidíme, tak informace budeme sbírat v pátek o tom, co se děje na Bratislavském pravém polovišti. Pojďme na startovní pořadí předám tady ve Zuchovicích. Chtěli bychom poostačit hodně bariéru u 12, jak říká Jan Studnička. Technický personál 12 je náš vysoký microservis a poostačit hodně bariéru. Jak říkají, jestli má to. To je to, co nemá jak vidíš. Takhle se startáme a Jan Studnička, dvojice, která hrají barvy jezdeckého centra Zájezd. Takhle se startáme holšky po Akorádu Jichna, matka po Kartágo C.
se startále má Jan Studnička, Roka Časná Přenávka. Pro tuto dvojici, reprezentující jezdecké centru zájezd. Junence a Tomáš Lomský, startovní pořadí 14. Dvojice barva sportovní stáje a tak slávy. Junence, Rolák, Bojní, Kvíra, Mavka, Srdence. Volici, která dokončila v čase 120-64 základní čáveční velké ceny a celkem mají na svém kontě 17 trestních bodů. Startovní pořadí 15 patří volici hájící barvy Litobřišské stáje Ano, Zembla a Jiří Střiva. Zembla, příslušní plemene, hlavní rekovrní plemena nějaká VPN, pochydám, matka po Hardbaker. Thank you.
zase vedl dvojka Expo 11.06, celkem mají na svém kontě 19 trestných bodů. 16 bodů na Tukáška, 3 za čas. 16. dvojice Kolbišní dvojice, která reprezentuje jezdecký klub Heroikice. Kaskaja a Jana Berničková. Kaskaja, hanovrská kvěstná po Kolten do 1, matka po Máčo. Jsem ti říkal, jestli tam máš UVčko, že mi to přišlo tak jako... Tarové a Francesca Kolovratka Prská, kolik je na přístavu 2017, reprezentují jezdecký klub Kolovrat. Tarové, Krisna, Klemene, Hort, Víte Pogrení, Klemena, Kniha, KB, Pernet, Osalano, Matka, Bob, Bernstein. Trestní bodů od čas 99.33, výsledek dvojice Tarolé a Francesca Kolovratka Prská. To znamená, že jste zatím každopádně na hranici té postupové finálové desítky.
Adamova Kamila Kupcová, a to byl úroveň SNH, dokonec jim dál, reprezentuje jezdecký klub Favaja. Adamova Vala Klemene Holandský tepovědní, Klemenávního KVBM Lantehon, Matka Polky Polando. No a pozorní dokončili pouze tři dvojice bez chyby. Dvě s jednou rukou, jedna má pět trestních bodů, jedna 8 trestních bodů a tu finálovou desítku no zatím doplňují ještě dvě dvojice se 12 a jednoduchy 17 trestní body. To poslední postupou pro zatím jednu Denka Tomášovský. Čas 151, takže tedy tak časovém limitu, který je 103 sekund, dokončila 12 trestní body Bohice Adámová Kamila Kupcová. Další dáma v startu ministry základní části Duchovické velké ceny reprezentuje stát Atom Praha. Veronika Kajníková a Balerina. Balerina je holštinská města Molinára matka do Karlovaru. Méně dvojice Balerina a Veronika Kajníková natočili základní část s jednou chybou v čase 121 a dopadá to tedy, že ta letošní mistrovská, nebo forma z mistrovství Martinic, kde dokončili první i druhé kolo bez chyby, chybovali až ve třetím kole, což je nakonec posunulo na páté místo konečného pořadí. Letošní mistrovství, tato forma drží i tady ve Vukovicích. Na první pořadí roce předpací
belgické dvojici Tony Klikaval a Marina Pierre. Aktuálně je pořadí kolem 5. 6. místa skutečného pořadí. No a znamená to tedy, že do té finálové desítky aktuálně patří jedna dvojice z 12 trestních body a to je Landrabel Kesa Jiří Luža. Dostáváme se do třetí desítky startovní vysily základní části z Duchovické velké tery, která je šestým dílem letošního ročníku českého vstupového poháru. Dvojice reprezentuje jezdeckou stáj Bilichov, Klinton a Jan Pilecký. Klinton je horoštý pobrváno matka Pukeš. Další veskydná rolice, čtvrtá veskydná rolice v rámci postavovního průběhu Duchovické velké tery. No a tím pádem další rolice, která má 100% jistotu dnešního finále. Startovní pořadí 22, Data Sisdurel a Adéla Kupálová reprezentují jezdecký klub Benátky u Sázavy. Data Sisdurel
Český teplokrevný po předsvit 16-64, matka po Azor. No tak, Adela Kupánová se před několika málokně vrátila do mistrovství Evropy. Veskrivém výboru západní parkouru. Její čas 97.28. Šikér Dobus a Michaela Hatníková. Tedy volitku pan sustantorní pořadí 23 a reprezentují vědecký klub DC Jam. Jaké aktuální složení finálové desítky? Akovára, Katasis Duel, Katasis Artány, Kaváta, Clinton, Perry 1, Lisa, Bony Kritikál, Pavirina a Saraxa je aktuálně první na řadě. Hůz a Michal Hanzmugová kubovali dvakrát na pětní parkouru, to znamená, že mají na svém kontě desít trestných bodů, často 92-22 a momentálně je to řadí za hranici té postupové desítky. 24. startovní pořadí patří bojnici, která hájí barvy z pochodního kluku Keštičko za Pelika, Kapua a také dána účastnice mistrovství Evropy. A zde to Jukova. Kapua ode mě zpívala po Kalinu matka po Quickstar.
silné kdyby na poslední překážce, už jsme dvojice viděla doma, tam vlastně jenom jedna bariéra a pak zemi, tak jížela tomto čtyřmi prestými body, možná jsem byl trošku bát o tu finálovou desítku. Víte, znamená to, že z finálové desítky vypadává Josef Pažinica a Saraxa. Často byl dvojice po 99-42. Karkar Ernér a Martin Matějka, na první pořadí 25, nebo více barva vězeckého klubu Roudníky. Karkar Ernér, Lavalák, Klemené a Holácky, Tepokrví, Klemená Kniha KVPN, Pokaradař, Matka Pol, Nimrdo. To má Martin Matějka, dva roky zpátky, vítěz českého klubového poháru. Hořovické finále a tam prostý výkup emocí. Právě u Martina Matějky. To znamená, že se řadí na 19. místo, zůstává za hranicí té finálové desítky. A tam se zůstává, když je na 10. místě Palirina s Rnitou Krajinkovou. Tak, to je to tady dál. Každopádně zůstává, to je na další dvojici. Ta reprezentuje ekosystém Orlo, Pesidy a Michaela Šidová. Pesidy, vůbec vypovědní o Kasíny 2, Marka Buka Repího. Thank you.
Vylučuje balerina a Veronika Krajíková. Stáj PCT Pavlov reprezentuje další dvojice ze startu ze svými základní části dnešní historicky první duchovické velké tedy a to Kasol a Daniel Voxa. Kasol dvoučtí po Karáno, matka po Fasol. Daniel Voxa aktuálně figuruje na šestém místě. Průběžného pořadí, že bych přišel celkového poháru, když si třeba připsal 10 bodů, když jsem tak stále druhý příděl o tři velké ceně Brna. Maximálně s jednou dvou a každopádně pod 100 sekund, protože tuto chvíli na 10. místě Pařita Lutová a Kapua, 899-42 s jednou dvou. 28. startovní pořadí patří komunici, která reprezentuje jezdecké centrum zájezd. Zala 2 a Vánkos Lutička. Zala 2 je příslušnící plemené Česky Typomerní o předci 16-64 matka Polky 2023. Že se nám do finále nepodívá Alžběta Hudková a Kapua.
tuto chvíli první na řadě na rozhození je Bonnery Kaval a Michael Biel. Startovní pořadí 29 patří dvojici, která hájí barvy jezdeckého centra Bardonova. Logistika MMA Kateřina Bardonova. Logistika od Nebursa Vysnávko Pokalino, Marta Polakartus. A to dvojice na Martinické mistrovství obsadili 11. místo. Logistika MMA Kateřina Bardonová jsou cíli čase 16.30, to znamená, že mají na svém kontě celkem 13 trestní bodů. Velá hodnotí těby jede za čas, to a samozřejmě pořádně těší velká se na končení. Zubaty a Štěpáče Dorka, na první kolení 30. Dvojice reprezentuje jezdeckou stáji na čase a je to poslední pohárová bolce, pokud půjdeme do šestice bojů pohárů. Vypomená to druhý koní jednotlivých jezdců. Zugaty a Štěpán Šabel. Zugaty, Klista, plemene, holandský tepokrevní, plemená Ihan KVP, Edna Concord, matka Pondos. Člen vítězného jezdeckého družstva letošního Martinského mistrovství Štěpán Černovka a Zukaty jsou v cíli základní části dnešní velké ceny v čase 90-60 a své konty mají 16 trestních bodů. A je to plně na hodná kužeho v rámci velkých cen českého skokového poháru. No a jak se říká, jdeme do pohárových dvojic. Startuje Sasa Silvia a mění se to Daniel Uleščenko. Reprezentují jezdecký klub Prevalent. Santa Silvia
Olderbrista Isna Pačenko, Matka po Silvio 1. Daniel Plešek to zahraval a Alma Červen dnešního tomu cenu a dokončil se 24. body. Takže aktuálně je to druhá a poslední šance pro Bojovo Matce při proši štěstí do dnešního finále. To bude potřeba dokončit maximálně s jednou pivou a v čase někde okolo 97,8 sekund maximálně. Dnesních bojů je to 98-55. Výsledek bojice Santa Silvia a Daniel Plešek. Prošli nechává za bránami dnešního finále. Felix Bono, Hrvisa Varien, ten startovní pořadí 32 i Vladislav Arjen startoval s Aragonem 2. No a také se připsali do úplný výsledek ve čtvrté desítce. Felix Bono, Hoští po Kuráž, Matka po Romino. Reprezentují stále po Osmanu Dohradského. Časem 57-56, 24 prestižní body. Posouváme se dál v závěru základní části dnešní velké. Tedy pokud je skupy do Marény i Josef Plavenika. Teď už ví, že se Sarah sám byť po jedné chybě a jednom prestižní za čas se neprobojoval do dnešního finále. Takže je tady druhý pokus o to dostat do pětní finálové desíti. To tomu má dva pocit, Kristina Kaleda, která je příslušnící znamené spotaci vypovrný po Kantilo, Matka po Alcatraz. To má společně reprezentativní stáj a odsudce. Ono
prostě Aleš se tam dělá. Je se to vzdal. Přizáte, že to představní pořadí patří bojiči, která reprezentuje vizecký podíl srní. Gorodaká a Jiří Papoušek. Gorodaká, to je snad zavrné český depomení po Komero, matka po Renaldo. No a je to vítězná rodice z Olomouce. Kde se konala na dost a údajně na poslední velká zahrana. Aby se měla vrátit opět na prdinské závodiště na Veveří. Jiří Papoušek startovala dnes s Lisou, ukončili se 4 trestní body a aktuálně figuruje 9. když se podržela pohrbí z 93. Takže jsou hodně blízko té postupové desítky. Nepodívají se do dnešního finále, jejich celko 97-79. Ještě tedy už neboli, co obstatují základní části dnešní velké ceny. První reprezentuje Čech, Čekvěstvě je tým Zadíl a Aleš Opatrný. Aleš Opatrný je aktuálně vede, když už nepohadí s Vlávy Kváry. Bez svým výkonem v čase 94 sekund, tak boluje o druhou výsledku pro dnešní finále. Sledujeme vítěz konkurence v rámci Grand Prix Varšavy v roce 2014. Dalího přísluší Pavel Tatozajde po zátorce, matka po Atač.
čas, když se dostala do Zandírova, ale že to je dobré králové po skupé desítky. Její čas je 97-97. A to znamená, že se řadí tuto chvíli na 10. místo průběžného pořadí. Za chvíli Aleši Katovi má na finále o ně, ale připravit ho o toto privilegii může poslední dvojice. A to je Pontu Boy a Michael Pierre, kterého právě Aleš tuto chvíli vyřadil z té finálové desítky. Takže kdyby se tam dostal Michael Pierre a Pontu Boy, musí dokončit maximálně s chybou a maximálně v čase 97-96. Ceny, tak jsem obdržel informaci, že finále bude zahájeno v 16 hodin. Uvidíme, jak velké síto bude handicap jedné chyby do základního parkouru. Dívám se cestou dyště,
na opravdu, když to tam se děje, jestli byl na přípravě. Čekáme na zahajovací dvojici Zandíro a Aleš Opatrný. Vítno dvojici, která vítězila v Grátlí Varšavy. Ale že potom je jediná součást Českého reprezentu. Ale právě, když to povytáhnu. No a Českému jiný se potom opravdu zkusí v Budapešti, kdy vytězili pohár národů. Poprvé v historii, novonové historii, vytězili pohár národů. Kuzora Zelinková, Aleš Opatrný, Ema Musar a Ondřej Žvára. To byla ta klidní společnost, která ve studii. Elitní kvarteto, které v Budapešti ukázalo záda typu světa. Šest bezchybných vstupuje do našeho finále. To znamená zvukový český výběr o českého vstupu na dohále. První zvukový v rámci finále patří dvojici Zandíro a Aleš Opatrný. Čes a kreslil tým. Aleš komentoval Tarkury, Zeka Krkory, teď stojí ve země a jen se nevím o kousi, kterou by se potkali. Čas 42.54. A bez chybí výkon, to znamená, že Zandíro a Aleš Opatrný končí ještě velkou cenu světlou chybou základního parkouru. 54 trestní výbory. No a nastává ta otázka, jak velký handicap to bude. Pojďme dál, Lisa a Jiří Papoušek. Dvojice, která také v nějakém kontě 4 trestné body do základního parkouru. Co tady bude dělat, jako já si tady nebudu chovat. Spokojený. Jiří se to už pokusil. Patří jiný pěstí. S tornadou, hlavou. Čas 49.86, a nebo nespomenout vítězství Jiřího Svalka Union.
vytomyšli další velké ceny v rámci 13. ročníku českého skokového poháru. By ti měl dělat Zdenek tenhle záběr, ten blízký, víš, já mám řády. Startovní pořadí je 3. Dnešní vynář, takový sportovní stáje, dole Hebery 1 a Jakub Novotný. Dvojice si také nese jednu typu do základního parku a startuje s podporou vlankovského sedlářství Divoků. Čas 48.57, celkem tedy 12 trestních bodů na kutele velké ceny. Pána svém konce Vojce Pernierna a Jakub Novotný. Poslední Vojce, která si nese do finále chybu, tedy 4 trestné body, Kestiny a Michaela Šinová. Vojce zbarvá ekoce zbrá podlo. Takže budete naložená pro sobě do pořadí. Rukně se dostává k šestici bez cyklů v rámci základní části dnešní velké ceny. První z nich Pejton a Jakubovský prezentují fyzickou stáj Bělichov. Thank you.
Sledovali jsme borci Kenton a Jan Kilecký, borci, která v finále dvakrát chybovala, takže mají na svém kontě 8 trestů bodů i celkem v rámci velké tedy finálový čas 50-56. Takže i to zhrnitek jedné chyby pozorníme stále, takže to je zakýrová, ale šopadrný. Borce, která má na svém kontě jeden jednu chybu, 4 trestů bodů. Nicméně po finále tak Kaláta a Zdeně Kruška, takže borce, která hájí barvy jezdeckého klubu profesorky Bárové Hrvánové a vlastně týmový kolega Aleše Opatrného v práci české reprezentace Poháru národů. Smolné kybičky čas velmi dobrý, 46-71, celé byly 4 trestné body. No a zatím to zadí Bohice Kalár a Deni Hřiška druhé místo, protože ono to zadí. Stále bude zadí, jo, ale že pak bude čas to 42-54. Další změny, který hrá Dukovičkovou finálovou arenu Bohice, Data se Spartány a Jan Studnička. Samozřejmě bez chybí základní parkour, reprezentují jezdecké centrum Vojta v chvíli s jednou chybou, čas je 44-88, to znamená 4 trestné body celkem a znamená to druhé místo. Ano, druhé místo, protože jenom pořadí Krkovici, Data se Spartány a Jan Studnička. Stále bude zabírová, ale špatným časem 42-54. No a na první se má slova, smazává se rozdíl hendikep té jedné chyby, to základní na parkouru. Data se Zdol a Adela Bubánová. Bolíte, která se pokusí dokončit druhý díl dnešní velké ceny ve Sibě. Chci se dostat alespoň na chvíličku do vedení. Jedna chyba, čas 45-08, hodně smlouváno, tak přední barina a fotováru, tak to nebývá, to je česká chyba. 45-08, taková smlouva, která posouvá dvojici na třetí místo. Jasné hodiny na třetí místo, protože ho pořadí. Maximálně budou pát, protože do areny vstupují poslední dvě dvojice. Dvě dvojice ze základní části těší velké ceny. První
zanadává se sedmička, tak může stojí měsíce centrum zájezd, kdy čas té první části to 95. Prostě budu to bylo chyba čas 46 sekund, to je výsledek dvojice zanadlá Alfa Sedmička a řadí je to aktuálně na páté místo průběžného pořadí. No a je téměř dobojová, protože jistý výkladem Peštino, že tedy ale žabalený. Otázka je prostě po něm, za to bude Zadního, který chyboval, anebo zda to bude Akoa. Pesní, kde základní části dnešní velké ceny. Ale to bude být vlastně naprosto v klidu. Ale on, tam se málo by nebývá v klidu. Tak, co si chce Aleš? Že by hrál Akováro a Mano Zandvíro? A nebude to úplně jedno. Takže tady se zpustřívá na celou Lutovičkou arénu. Ale přátelé, grandiozní výtady, kteří Alešovat nebo. Umístěné dnešního kvalifikačního kola českého skokového poháru.
členka sboru rozhodčích Jana Mentíková přivádí dekorované dvojice v rámci dnešní Zduchovické velké ceny další části českého stokového poháru. Cenu, kde do finálové desítky se promluvovaly čtyři dvojice s handicapem jedné chyby. Ale vlastně to slovo handicap není vůbec pravdivé, protože další průběh velké ceny, průběh finále, tento rozdíl naprosto vymazal. Desáté místo v rámci dnešní velké ceny vybojovala dvojice hájící barvy Ekocentra Orlov. Kesiny a Michaela Šínová. Deváté místo vybojovala dvojice reprezentující jezdecký oddíl Strní dvojice, která je zdekorovala omluvena Lisa a Jiří Papoušek. Osmé místo vybojovala dvojice startující dnes stáje kolem Tere 1 a Jakub Novotný. Já jsem se tváří, jak to bude na velké ceny, jak bylo to prvé životě. Sedmé místo vybojovala dvojice reprezentující jezdeckou stáj Belichov. Clinton a Jan Kolecký. Šesté místo v cíli patří dvojici hájící barvy jezdeckého centra Zájezd. Dvojici, která v základním parkouru byla bezchybná, ale v tom finálovém přeci jenom dvě bariéry padly v zemi. Zara 2 a Váša Zdutička. Jezdecký klub profesorky a Madeleine Hladákové reprezentuje dvojice na pátém místě v cíli. Dvojice bezchybná v základním parkouru. Kaláta a Zdeněk Hruška. Dostáváme se ke čtvrtému místu výsledkové mezdy dnešní Zduchovické velké ceny a pro cenu a gratulaci si přijde asi největší smola tohoto finálu. Opravdu přijít o, řekněme, téměř jisté vítězství chybou na triple baru na přední bariéře, tak to asi zase dlouho neuvidíme. Dvojice reprezentuje jezdecký klub Benátů Sázavy, Data Sizduel a Adela Kulpánová. To znamená, že nám opět a dnes naposledy poživí vstupní vítězů. Poprosím tedy dvojici mistrů, aby se sebe vstoupili výš. Jelikož třetí místo v rámci dnešní velké ceny vybojovala dvojice, která vedla po základní části. To stačilo hrozně málo, aby jako jediný doporučili základní faktor, ale i finále vlastně nestalo se tak, chybovali a řadí to tedy na třetí místo výsledkové vesty. Barvá stáje Češ Equestrian Team. Akováno a Aleša Zabrnu.
spolupráčí Inžběta Lementíková, Jana Mentíková, Miroslav Pedlíček, Margeta Želiková a Lenka Jízová, společně s nimi inžbět Lenislav Kulik. Na druhé místě vybojovala policie, která také dokončila základní část čtvrté ceny bez chyby v čase pod 100 sekund, což byl zároveň stranní dáme úspěchu, bohužel to finále opět jednou kupovali. Dvojice Hany Barvy, Jezdeckého centra Zájezd. Tata ze Sardány a Jan Kubička. Velké ceně zvítězila velice, která do té elitní finále mistrovství proklouzla, řekl bych, okud. Opravdu okoupeček odčas se dostali a postupovali jako úplně poslední, jako desátí. Tím pádem otevírali dnešní finále. No a jejich bezchybný finální výkon stačil na celkové prvenství. Dvojice hájí barvy Czech Equestrian týmu. Zandíro a... Ale že to bylo. Thank you.
samozřejmě Aleš Patrný a Adela Kumpálová se vrátí do Federalistů. Na Lauky.